studium něžného pohlaví. Žádná z žen není dnes ze zlata, ta nebo ta, blondýna a nebo bruneta. Každá je od ďábla zakletá. Vezmi si vznešenou, vezmi si pikantní, je to vždy stejně riskantní. Ženy, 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 hej, toť problém těžký patří hlaví, studium něžného pohlaví. Žádná žen není dnes ze zlata, ať je to ta nebo ta, bruneta a nebo blondýna, ať už je z Prahy nebo z Londýna. Divoká Španělka, francouzská šarmantní,